No, takže au. Nic. Zamej kusy. Můžu mít na Vánoce psa. Na to zapomeň. Budeme mít kapra jako všichni ostatní. Letos mi dárky přinese Ježíšek. Pochopitelně, Ládíku. Kdo jiný? To znamená, že ty jsi se na mě zase vysral. White Christmas. Co jsi vybral velmi k Vánocům? Kladní knížku jsem jí vybral. Všichni prodávají vánoční dárky, jenom vy kondomy. No, ale počkejte, ty jsou taky vánoční, koukejte, hele. Máme tady z příchutí vanilky, skořice, rumu. Jsem se o tebe tak bála. Nemusím. Protože ve zprávách hlásili, že u nádraží přijeli nějakého idiota. Pan prezident vás očekává, pánové. Nevím, Pozval si nějaký ty osobnosti, jak jsem ti říkal. Ty vole. Co jsem přivez za plné? To dárek od prezidenta. Vánoce. Lidi jsou nějaký nervózní. Ale bolí to. Jenom by se směl. Letos žádný dárky nebudou. Ježíšek právě spáchal sebevraždu. Jsem